Tak tohle je dárek od Teresky, jo? Yep. Sounds good. Mám mluvit česky nebo anglicky? Samozřejmě máš mluvit česky. No. Pořád máš mluvit česky. Tady to zabalilo dvakrát. It's annoying. Někdo volá na Skypeu? Really? Halo. Ahoj, Drejuško. Tak hele, máme tady koupila jsem takový naši nechtěli, co jste vyšla, že nechce do. A táta, že teď si dá, ale pak jsme se rozhodli, že klid má hlad. Takže půjdeme nejdřív někam možná jsme vymysleli, že budeme do kasína. Teď to budeš číst, nebo ukáž, co ti tam přiložila? No, you have to read it first. Okay. No, Filip nechce, že prý to jsem chtěl ukazovat. Yes, showing your idea is annoying. Je to annoying, prej. On byl kupovat rum dneska, Yeah, no, they did me twice. That was annoying. A ty jsi stala malá, když máš šlamku za sebou, tak je nebude. Jsi jako